Siemens Mobility zaměstnává přes 30 000 lidí po celém světě. V České republice je nás už více jak 750, v Praze, Brně, Ostravě a v Plzni a pořád rosteme. Náš tým tvoří odborníci různých profesí, od absolventů až po zkušené experty. Naší nedílnou součástí je několik center v oblasti vývoje, konstrukce a servisu. Ponořte se s námi do konstrukce kolejových vozidel, jednotlivých komponent i celých systémů. Naše práce zahrnuje široké spektrum vozidel pro celý svět, od tramvají, metra, regionálních příměstských vlaků až po vysokorychlostní jednotky. Hledáme ta nejlepší řešení, ať už z hlediska bezpečnosti, dopadů na životní prostředí, ekonomiky provozu, komfortu či spolehlivosti vozidel. Nebojíme se říct, že patříme k naprosté špičce v oboru a udáváme trendy v železniční dopravě. Našem týmu mám za úkol vytvořit softwarové prostředí, které zajistí komunikaci v rámci celého vlaku. Vytvářím software na míru pro každou tramvaj. Vývojem softwaru u nás nerozumíme jen psaní kódu. Jedná se o komplexní návrh. Mezi námi najdeš konstruktéry, hardware a software projektanty i vývojáře softwaru. Ti vymýšlí platformu, která dává informace na míru pro vlakový personál i cestující. Představte si, že ještě předtím, než vystoupíte z vlaku či vozidla městské hromadné dopravy, dostanete informaci, kterým směrem máte vystoupit, abyste se dostali co nejrychleji ke svému cíli, jaké spoje vám navazují a kolik času máte na přestup. A nejen to, naší doménou je také vývoj automatizační techniky pro řízení kolejové dopravy. Máme tým expertů, který se věnuje různým projektům železniční automatizace, od vývoje nové generace železničního přejezdu, inteligentního ovládání výhybky, návěstidel, světelné signalizace, balíz, počítadel náprav, řízení otevírání železničních tunelů a pohyblivých mostů, detektoru lavin podél trati až po ovládací a zobrazovací prvky vlaku. Mám v rukou jako první prototyp zařízení a navrhuji na něj automatické testy. Mám u nás na starosti vývoj embedded softwaru pro inteligentní výhybku. Klíčové je vyvinout produkt s kvalitou, která obstojí ve velmi náročném provozu i desítky let. Naše produkty jsou nasazovány po celém světě v rámci přechodu na digitální systémy řízení kolejové dopravy. Mobilita budoucnosti však představuje komplexní systém postavený na inteligentní a propojené infrastruktuře. Do té spadá i oblast silniční dopravy. Tento přístup je jedním z důvodů, proč vyvíjíme jedinečnou senzorovou technologii, která umožní autonomní řízení a inteligentní sledování silničních oblastí. Na základě letitých zkušeností dokážeme vyvinout takové systémy, které řídí provoz ve městech po celém světě, zlepšují dostupnost, optimalizují kapacity a zvyšují důvěru cestujících v dopravní síti. Naším posláním je činit život ve velkých městech jednodušším a zdravějším. To vše na základě analýzy současné dopravní situace, adaptivního a dynamického provozu, zelených vln a stanovení priorit pro veřejnou dopravu. Výsledkem je plynulejší doprava i snižování produkce oxidu uhličitého. Naše produkty dnes už najdeš téměř po celém světě. Chceš spolu s námi tvořit unikátní řešení pro budoucnost dopravy? Přidej se k nám!